Vážení diváci, já jsem Mikuláš Ferjenčík, asi mě znáte jako poslance Pirátů. Já jsem současně ve straně zodpovědný za naši komunikaci. Pirátská strana v posledních měsících výrazně posílila a ve spolupráci se starosty cílíme na volební vítězství. I z toho důvodu se teď množí útoky na Piráty. Lži, pomluvy, nesmysly. Proto jsem si dnes pozval Ivana Bartoše, abych se ho zeptal, co Piráti skutečně prosazují. Tak co to je, Ivane? Hele, my hlavně řešíme ty problémy, které tížejí naši zemi a lidi. Takže my v tom posledním půl roce, když to jenom vemu, zařídili jsme spravedlivý důchody, prosadili jsme navýšení té pomoci v covidu pro lidi, co podnikají, OSVČ, DPP a další. Podařilo se nám prosadit zafixování přidání učitelům za 130%. To jsou všechno důležité věci, které zajímají lidi. Zrychlujeme stavební řízení, máme vlastní návrh stavebního zákona. To je každodenní práce našich lidí ve sněmovně. Já si vždycky říkám, že přece chodíme do televize a mluvíme tam o tom, dáváme to na ty naše webové stránky, tak já doufám, že se to k těm lidem dostává. No, mně chodí třeba spousta mailů, že Piráti prosazují drogy. Jak bys na to odpověděl? Já třeba nepiju, neužívám žádný drogy, chodím třikrát týdně sportovat, mám doma teď ještě malý dítě a vlastně nevím, kdo nám tyhle ty nálepky a proč dává, nebo tuším. Ale na druhou stranu, a to si myslím, že je důležitý říct, jako není správný, aby lidi, kteří si na zahrádce vypěstují pětky té konopí, a můžou to být i seniori, kteří si z toho dělají mastičky, aby jsme je zavírali do vězení, tak je to přece nejde. A proti tomu samozřejmě bojuju. Další věc, co mě hodně chodí do mailů, nebo jsem to teďka viděl v nějakém videu na internetu, Piráti, noví komunisti. Co bys řekl na tohle? My nejsme žádní neomarxisti ani komunisti, my jsme Piráti. A já ti řeknu, co to znamená. My jsme prosadili snížení daní pro všechny občany. Zastáváme se živnostníků. Bojujeme za vyšší platy pro ty učitele. Spravedlivý zvyšování důchodů. Prostě děláme konkrétní věci a nějaký nálepky od konkurence mě nemůžou rozházet. Jako my jsme s komunistama nikdy na žádný úrovni nespolupracovali, na rozdíl od jiných. A jak je to teda s Piráty a s migrací? Skutečně nemají pravdu ty, co tvrdí, že sem chceme vozit uprchlíky? To je úplně absurdní a je to nesmysl, proč bychom sem chtěli vozit uprchlíky. My jsme od začátku, už v roce 2015, byli proti kvótám. Prosazovali jsme tu pomoc v místě, kde se ty problémy vznikají, kde jsou ty konflikty. Prosazujeme společnou obranu evropských hranic, takže tohleto strašení lidí uprchlíkama a spojování s Pirátama je laciný a vyvolává to mezi lidma jenom nenávist. Víš, co je drsný? Že ty politici, kteří strašejí lidi těma migrantama, pak vyvolávají ten strach a strach vede pak k tomu, že třeba lidi, kteří tady s náma žijou 20 let, co třeba učí na vejšce nebo jsou doktoři a jsou z ciziny, tak se pak taky bojí třeba vyjít na ulici, protože je někdo, koho zblbne tady nějaká falešná reklama a nějaký falešný informace, tak prostě ty lidi třeba napadají a v takovýhle zemi já žít nechci. Proto je důležité říkat pravdu, stavět se proti tomu a rozhodně odmítat jakýkoliv násilí. A proč jsi byl teda na té demonstraci slavný s tou svojí antifašistickou vlajkou? A jak vůbec ty a Antifa, to se taky hodně objevuje ve veřejném prostoru? Hele, já jsem kromě kroužku fotografů a pirátské strany nebyl nikdy členem žádné organizace. A Antifa už vůbec ne. No a tu vlajku jsem si koupil v Berlíně, protože nemám rád Hitlera. Tak já si myslím, že je to věc, kterou asi každý pochopí. Piráti poslali řadu podnětů Evropské komisi, Evropskému parlamentu, řeší problematiku dotací. Nemůže to poškodit české občany? Evropská unie nám sem posílá velké množství peněz, které se používají na projekty, jako jsou nemocnice, silnice, třeba na sociální zařízení. A český politici ty peníze zneužívají, anebo je rozkrádají. Takže my se snažíme, aby ty peníze skutečně byly využitý, na co mají být využitý, aby je Česká republika nemusela nakonec do Evropské unie vracet. A kdyby jsme vyhráli volby, Piráti a Starostové, a ty bys byl premiér, nebude v zahraniční politice problém, že máš dredy? Bude tě paní Merkelová nebo pan Macron brát vážně? Tak podle mě nejdůležitější je to, co mají lidi v hlavě, ne to, co mají na hlavě. A já si myslím, že by spíš vadilo, kdyby jako politik dělal špatnou politiku, kdybych krát
kdybych omezoval lidský práva. To mi přijde jako problém. A já tím někdy musím říct, že přece roky jednám s politikama i českýma, i zahraničníma, s evropskýma komisařema, s jednotlivýma ministrama a nemyslím si, že by to bylo někdy na překážku. Myslím si, že Piráti dělají politiku, která dává smysl, dokážem naše návrhy odůvodnit a ve finále i prosadit. A že by tomu nějakým způsobem vadilo, jaký má na hlavě člověk účes, to je úplně virtuální představa. No a když teda Piráti nejsou komunisti, nejsou to feťáci, když tady nechtějí ty masy migrantů, tak co teda uděláme, když ty volby vyhrajeme? Já chci, aby jsme žili v zemi, kde prostě platí spravedlnost. Kde, když máš s někým problém, kdo porušuje zákon, tak se domůžeš toho práva. Já fakt chci, aby ten stát těm lidem pomáhal, aby tě nebuzeroval tisíce razítkama a furt tě něco nepřikazoval. Aby se tady fakt lidem dobře žilo. A já myslím, že i těch 11 let, co se o tu politiku snažíme a vedeme třeba tři největší města v České republice a řadu malých měst a vesnic, že to je vidět, že ty Piráti to myslejí vážně a že ta změna té skutečné politiky nezištní je to, co my nabízíme, plus spoustu dobrých nápadů, protože jsme relativně mladí, ale známe, jak to chodí ve světě a tu změnu skutečně můžeme přinést. Tak, díky, Ivane. Pokud se vám líbí, co Piráti skutečně prosazují, pošlete prosím tohle video dál.